Problém s nedostatkem parkovacích míst vyřešili v Dolních Bojanovicích výstavbou dvou nových parkovišť, přičemž jedno se nachází u základní školy a druhé v ulici Kravácká. V následujících minutách vám je společně se dvěma dalšími investičními projekty obce představíme. Jsme u základní školy. Naposledy jsme tady točili, tak vlastně byla akce rozdělaná. Jak vidíte, máme tady nových 39 parkovacích míst, z toho dvě teda pro vozíčkáře, takže teď už nás bývá jenom dosadit stromy a to chceme uskutečnit v rámci projektu, na který si žádáme evropské dotace, takže jinak už by to mělo být a od tohoto týdne vlastně slouží veřejnosti to parkoviště. My tím, že jsme asi před 6 lety zvětšili tělocvičnu na rozměry haly, tak tady míváme o víkendech hodně turnaje, ať už florbal, fotbal a spoustu hráčů samozřejmě. Během víkendu se tady vystřídá, takže potom je problém s tím, kam zaparkovat auta. Uličky tady máme celkem úzké, tak je to kvůli tomu, aby se odlehčilo té dopravě. Já musím pochválit firmu Světelský, která vlastně má s náma smlouvu o dílo až do konce roku, ale díky vlastně letním prázdninám, tak to stihli udělat do konce srpna, takže už to může sloužit i pro rodiče dětí a všechny, kteří využívají tělocvičnu. Náklady na výstavbu obou parkovišť činily zhruba 3 miliony korun. Jsme v ulici Kravácká, tady nám vzniklo nových 18 parkovacích míst a vlastně je to takové trošku pokusné parkoviště, mělo by být stálo zelené. Tak jak vidíte, práce jsou dokončeny. Minulý týden byly dokončeny, ale ještě nedáváme možnost užívání tady tohoto parkoviště, protože musíme čekat, až ta tráva zakoření. Je to vlastně ze zatravňovací dlažby. Nevím, jestli to otevřeme jak také konci roku nebo možná až na jaře. Uvidíme, jak to půjde, jak ta travička se chytí. U školy taky řeknu, že snažíme se tak postupovat ekologicky, takže tam je to vlastně taky z té zasakovací zase. Sice betonové, ale zasakovací dlažby. Co se týká parkoviště, tak tam zbývá ještě dokončit zeleň, vysadbané jakých keřů a stromů. A současně v ulici Kravácká naši zaměstnanci provedli vlastně rekonstrukci chodníku. Takže ten je tady teďka taky nově udělaný. Druhý týden v září zahájilo vedení obce rekonstrukci bytového domu na Hrázce. Nachází se tady 11 bytů a my jsme se tu bytovku rozhodli vlastně zrekonstruovat. Máme požádané i o dotaci do operačního programu životního prostředí, tak doufáme, že se nám podaří získat 40% dotace. A jinak je to rozpočet kolem 6 milionů korun. S tím, že budeme měnit veškeré otvorové prvky, nová střecha, nová kotelna, v bytech nové vlastně radiátory a řeší se tam i odvětrání. Mělo by to být do konce května příštího roku, provádí stavební firma Plus Hodonína. A samozřejmě musím konstatovat, že pro nájemníky je to velmi náročné, protože se to dělá za provozu. Nabídli jsme jeden byt, kde by tak mohli v těch nejnáročnějších dnech využít tady ty prostory, ale těm, co mají pro to pochopení, tak děkuji. Je to vlastně už poslední bytový dom, co máme v majetku, který nebyl zateplený. Takže i tady z tohoto důvodu a byly tam problémy právě s tím odvětráním, takže to byl jeden z takových těch hlavních důvodů. Z bytového domu jsme se přemístili do nové uličky s projekčním názvem Záhumení, kterou vedení obce připravuje pro zástavbu rodinných domů. Minulý týden jsme tady začali vlastně výkopové práce. Chtěli bychom tady do konce roku tuto uličku zasíťovat, takže kanalizace, vodovod, veřejné osvětlení, optický kabel, komunikace asfaltová by tady měla být. Rozpočet je kolem 5 milionů korun bez DPH. Máme tady zájemce už některé, asi 3, kteří by chtěli začít stavět a vlastně měli jsme vyřízené stavební povolení, projekčně to bylo připravené, takže jsme se rozhodli to zrealizovat.